Jsme na Kublově, je 22. června 2023 a včera symbolicky na letní slunovrat vyšlo nové vydání úžasného románu od Tomáše Dvořáka Vřeteno osudu. Vřeteno osudu, to je moje osudová kniha, já myslím, že je to moje nejlepší knížka, aspoň podle ohlasu čtenářů, ale i podle mého vnitřního pocitu, a jsem rád, že vyšlo na slunovrat a jsem rád, že druhé vydání potěší ty čtenáře, kteří se mě často ptali, proč to končí takhle jako v určité etapě toho Erbenova života a nedozvědějí se, jak vlastně to pokračoval jeho život dál až do smrti. Tak v tomto románu alespoň ve zkratce se to dozvědí, protože jsem připojil Fungl novou kapitolu na závěr, epilog speciální, kde Jan Neruda vzpomíná na konec života svého velkého vzoru Karla Jaromíra. A ten začátek je opravdu tady, protože tato kniha má všechno před sebou, my doufáme, že se vám bude líbit. Samozřejmě ji představíme také oficiálně na různých místech a já o Tomarovi blahopřeju, že napsal takto krásný román a sobě blahopřeju, že jsem ho mohl jako nakladatel vydat. Připijeme si o ta symbolicky šípkovým vínem, které jakoby nás převádělo do světa Erbenových mýtů a pohádek. Ano. A já touto vodou z nádherného regionu mezi Žebrákem a Křivoklátem, který obdařil Erbena spoustou zážitků a dokonce i první manželkou. Tak ať žije román Vřeteno osudu. Na Erbena.